Takže čau, vítejte do našeho malého videa. A tohle to video bude... Razíme na Matějsko. Ano, je sobota. A razíme na Matějsko. Ano, razíme na Matějsko. Tak já vám tam dám videa, záběr. Prostě všechno, co jsme tam dělali na ty... Prostě cestu a takový takhle. Takže... Čauky, mňauky. Ale strašně na ní zále. Ty krávo. Kouke, já tu jsem ty vole. Kdyby se to takhle s náma zaseklo. Jako toho draka. Ale ty nás museli to. Nechtěla bych, kdyby se to seklo. Ano, stoupáme, lidi stoupáme, furt. A tamhle jsou naši rodiče. Jo, já už to tam přetám. Ty krása! Ty krása, ještě nebo. Dobrý. Trošku plesím. No, škodná, dobrý pouští. A ty můžeš klidně nahoru. A já nevím, co dál stát. Ano, jedeme dole. Zastavujeme. Teď to bylo všechno. OK, no. Takže tady musíme projít lovy. A takhle to vidíte tady, Adrián. A tady má to něco. A mají tady třikrát koně. Mají tady třikrát koně. Poníky a normální koně. Ale já si na normální koně ještě to vůbec dovolí. No takže čau za to. Dobrá. To je to samé. Takže tohle je lepší, než ta správná.
Tahle je to ruský kolo. Ano, půjdeme na ruský kolo. Můžete vidět, že tady je lidi. Takže půjdeme na strašně dalej tam. Sobě, aby jsme nebyli na jednu stranu. Ano. No. Koukej, jak jsou vysoko oni. No tak oni by... Vy jste ještě víc vysoko. Hej, vy jste ještě víc vysoko. Ale fakt, to se jak vy jste neměli závratně, určitě kouká nahoru, před sebe a ne pod sebe. A můžete mít závratně, co jde krásně. O, tohle to... Já jsem ještě jako tam prostě. Já jsem že však jako závratně, takže je to prostě. Evo tohle. Jsme v tom nejvyšší. Dole se ještě otočím, abyste viděli druhou stranu. Ale už asi jedeme. Už jedeme normálně. Ale to už pojedeme na takové. Já vás otočím, abyste viděli rekince. No, otočíme se. Otočíme. Ještě. A budeme koukat na druhou stranu. Podíváme se na druhou stranu. Je tam na 3 minuty jezdí. Jej! Svádí ta liška, tam je půl druhý. Podle teď uvidíme my Filipku druhou stranu, hoky uvidíte, co bylo za náma. Koukej, Filipe, to je ten řetiskač. Hele, koukej, to je ten řetiskač. Tam je, to nám. To je zační baráky, to je úžasný. To je krásný díl. Tak je to moje věc. A kde jsme mi nejvíš? Tady jsme mi nejvíš. A jde to po paličku, jde právě na tom městě. A my vidíme celý to. No. Tohle to patří z toho pol tady na svou.
za sebe, jako to víno. Já musel honem to otvírat. Tady ho otvíráme, já už si takhle před ložem. Brány ho já.